domácí mazlíčky sebou například k moři nebo na hory. V dnešní době to už není žádný problém. Než se ale na takovou cestu vydáte, máme pro vás několik dobrých rad. Ovci si na dovolenou brát asi nebudete, ale takového psa třeba ano. K tomu, aby s vámi váš čtyřnohý mazel mohl dovolenkovat, musíte splnit několik oficialit. Je potřeba po Evropské unii mít Europass. Europass je taková modrá knížka, kde především to zvíře musí být načipované, aby bylo jasné, že je to jeho pas. Dále v pase musí být základní očkování, především proti vzteklině. Pro některé země platí ještě další věci, například musí být to zvíře oblešené nebo odčervené proti echinokokovi, nebo tam musí být zvlášť potvrzená prohlídka o tom, že je zvíře zdravé. Vše se liší země od země a nejlepší je informovat se na městské nebo státní veterinární správě. Co je ale důležitější než nějaké papíry, je celková pohoda čtyřnohého cestovatele. Nejlepší aspoň určitě pro psy a myslím si, že i pro kočky cestovat autem, pokud to lze, je to v dosahu, můžete kdykoliv zastavit, kdykoliv ho nechat napít. Pokud si situace žádá přelet letadlem, i tady mají letecké společnosti svá pravidla. Většina zvířat nemůže být s váma na palubě, to je jenom do určitého rozměru, velmi malého rozměru. Když je to možné, je nejlepší nechat mazlíka na hlídání, alespoň pro kočky to platí 100%. Oni cestují neradí z principu, je to pro ně akorát stres. Kočka je tvor samostatný a tak stačí, když je sousedka nebo příbuzný přijde dvakrát za den nakrmit. U psů je to ale těžší. Naštěstí pro ty, co nemají hlídání, jsou tu psí hotely. Pejsci jsou společně od rána, jsou společně, pak jdem dopoledne ven, takže jsou pejsci tady venku. Chlupáči ani nemusí smutnit, že se nepovalují s páničkem na pláži, mají tu svou vlastní. A v kotcích pak i soukromou televizi. Odpoledne mají nějaký polední klid a pak jdeme zase ven, takže v podstatě každý den fungují společně a mají to taky opravdu taky prázdniny. Pro televizi Barrandov, Zuzana Dusbabová.